Příjezdem traktorů a jiných samohybných strojů začal sedmý ročník traktoriády v malebné obci Svatý Ján na Sedlčansku. Stejně jako v minulých ročnících začala svatojánská traktoriáda výstavou techniky. Byly zde k vidění traktory různých typů a velikostí. Nechyběla zde tradiční značka Zetor v několika provedeních, od těch nejstarších až po ty současné. Velký zájem byl také o podomácku vyrobené stroje, na kterých byla možnost se i svést. Děti nejvíce lákala současná obří technika a také elektrický traktůrek či moderní čtyřkolky. Po prohlídce vystavené techniky začala samotná soutěž, tedy jízda zručnosti v několika různých kategoriích. Tady jsme na Svatém Jáně u Sedlčan a probíhal tady sedmý ročník svatojánské traktoriády. Vzniklo to tak, že jsme opravovali 25 a při dokončení opravy jsme zapíjeli a dva se vsadili, že 25, Zetor 25 udrží 10 lidí. Tak jsme to nějak dali dohromady a za 14 dní jsme tak udělali proběh ty soutěže a 10 lidí neudrží, že jo, to je jasný. No. A pak na ten poput jsme začali dělat druhý ročník, jakoby tam to byl nultej, druhý ročník traktoriády a vymysleli jsme si tady jízdu zručnosti, kde jakoby postavíme dráhu, je tmý slalom, jakoby retarder přijíždět, pak kladina je to, která je na šikmo a couvání s valníkem jakoby do garáže. Nejdříve se jela kategorie velkých traktorů. Soutěžící přejel nakloněnou překážku, následoval slalom mezi pneumatikami, potom na účastníky čekal retarder, na kterém si někteří pěkně zaskákali. Další překážkou bylo projetí nakloněné klády, následné připojení valníku a zacouvání do pomyslné garáže. Potom už čekala cesta zpět přes už vyjmenované překážky až do cíle. Hodnotil se čas, ke kterému se přičítaly trestné sekundy za nesplnění projetí některé z překážek. No, moc jsem na ní netrénoval, spíš jsem se připravoval a traktor jsem umyl a takový ty základní věci, jako péče o traktora, aby to zvládnul traktor, spíš než já. Já se tím živím, takže je to součást práce, takže to je spíš takový zpestření, že člověk si může někde zablbnout. Po soutěži velkých traktorů se na trať vydali děti, které soutěžily na elektrickém traktůrku, na malých čtyřkolkách nebo v elektrickém autíčku. Děti se určitě nenechali v žádném případě zahambit před dospělými a některým to jelo i rychleji. Posuďte sami. Tak, vyspadnou. Tak, tady pokolo brány. Tak. A do cíle. To. Tak, zase. Jako jelo se mi dobře, já jsem už jela jako třikrát a bylo to super a jako ten traktůrek je dobrý, takže tak. No. Trénovala jsi na to, ne? Jo a jezdili jsme i tady ráno a jako já na něm jako docela umím jezdit a takže jako jsem na něm trénovala, ale ne úplně jako překážky, jenom tak jako ježdění. Na trať se vydal i nejstarší z účastníků celé soutěže na svém vozítku připomínající tříkolku a celou trať projel ve velice dobrém čase. No, dobrý to bylo, paráda, dobrý. Akorát ty klády je problém, že abych neutrhl motor, že? Jinak dobrý. Trénoval jste na to nějak? Ne, já to mám teprve 2 měsíce. Následovala kategorie po domácku vyrobených strojů a fréz, z nich nejrychlejší byl domácí borec Tomáš, který některé překážky téměř proletěl nebo proskákal. Podívejte se sami. Thank you.
Dnešní dráť byla jako každý rok obzvlášť jednoduchá pro mě. Trošku jsem vyhopsaný, trošku jsem měl nohu na plynu a stroj je podomácky vyrobený, zhruba 25 let ze staré oktávky a vyrobil ho táta. Odjetí jízdy zručnosti byly připravené doplňkové soutěže, včetně tradičního přetahování traktorů, převalování pneumatiky do kopce či pivní štafety. Dále, než vyhlásíme výsledky, máme časy počítáme, než počteme časy, tak uděláme soutěž pro diváky. Dneska to bylo přetáčení gumy pětkrát za sebou na čas, pak byla pivní štafeta, to je oblíbená pro lidi. No a než ještě to dopočetli, tak jsme, to je hodně oblíbený pro děti, lanem a držej se traktory, slabší kubatury a postupně, když ho udržej, se přechází na větší a větší sílu těch traktorů. Dneska jsme tady měli z jezera Krásné hory Kejse a toho jsme neudrželi, že jo, to bychom potřebovali brát víc lidí. Pak už proběhlo slavnostní vyhlášení výsledků a předání poháru jak v jízdě zručnosti, tak i v doplňkových disciplínách. Vítězem se stal vlastně každý, který se této jedinečné akce zúčastnil a kterou podle organizátorů není vůbec jednoduché zorganizovat. Je to hodně složitý, ale málo lidech, je to hrozně namáhavý, ale jsou ty lidi ochotní to udělat, no. Zajistit občerstvení. My tady jsme jakoby u lesa, tady není žádný areál, který tady je přivedená elektrika nebo voda, všechno se musí navozit, ale máme chuť a mládí je tady, lidem se to líbí, ze začátku přišlo míň, teď už chodí mraky lidí a jsme rádi, že vůbec to tady nějak obsloužíme a hlavně, že nám vychází počasí. Letošní svatojánská traktoriáda se opravdu povedla. A tak se organizátoři těší na tu příští, která podle nich určitě proběhne opět za rok. Určitě bude, když se bude covid, bude osmý ročník.